Ringhoferovy závody vyrobily od konce 19. století velké množství motorových a vlečných vozů stejnomenné značky. A my se dnes podíváme na ty jednosměrné. Tramvajový motorový vůz, kterému se přezdívalo Ponorka, byl vyráběn mezi lety 1936 až 1942. Jeden z posledních vozů byl pak vyřazen v prosinci roku 1967. A byl vůbec poslední zástupce jednosměrných dvounápravových vozidel v pražském provozu. A víte, proč se mu říkalo Ponorka? Bylo to proto, že to byl první typ vozidla se zavíratelnými dveřmi. Další typ vozidla, motorový vůz Mevro, byl pak poslední dodávanou Ringhoferkou do Prahy. Jeho výroba začala roku 1948 a navazuje na předválečné a válečné vozy typu Ponorka. V době jeho výroby byly už vytvářeny první prototypy čtyřnápravových vozidel nové generace a právě díky tomu mělo Mevro některé prvky už z nové série. Namátkou například dálkově ovládané dveře s hydraulickým pohonem. Zajímavostí bylo, že jejich kompletace neprobíhala ve výrobně, nýbrž v ústředních dílnách dopravního podniku v Rustonce. A díky tomu byly rozpracované vozy odstavené v několika pražských vozovnách, jako byly Vinohrady nebo Vokovice. Skoro veškerý svůj život pak prožili zde, ve Střešovicích. A víte, že měli oproti Ponorce třetí dveře? Nesmíme zapomenout ani na vlečné vozy, jako například na plecháč Kolíňák, který se vyráběl v kolínské vagonce. Proto taky ten název Kolíňák. Výroba začala roku 1931 a poslední vůz byl vyřazen z provozu roku 1972. Od roku 1993 je ale jedním ze zástupců vozů pro smluvní jízdy, takže ho lze potkat i na cestách. Jistě se ptáte, proč zrovna plecháč. Ukážeme si to na příkladu vozu 1111. Je to proto, že se jednalo o první celoplechový vůz v Praze. Jejich konstrukce pak probíhala tak, aby se co nejvíce snížily náklady na výrobu. Vlečný vůz Krasin často potkáváme na historických linkách. Jedná se o jednodveřový vlečný vůz, který byl vyřazován spolu s Ponorkami. Po zhruba 20-leté pauze roku 1994 byly pak vypravovány na historické linky a smluvní jízdy. Tam je konec konců můžeme vidět i dnes. V pražském HD se objevilo mnohem více vlečných vozů. Služební vozy, speciální vozy, ale ty se do dnešního dílu nevyšly. Ale pokud by vás zajímalo o nich více, určitě navštivte Muzeum MHD ve Střešovicích.